NL s námi. Tadyhle vpravo, tak kilometr za Můstkem. Můžete už vidět do Německa, to je Velký Javor. Vidíte tam, tam ty dvě kopule. A krásně sjezdovky, jak jsou pod tím zasněžený. No a když pojdeme dál, tak dokonce tady odsud už uvidíme cíl cesty. A tím je to naše rozvodí, protože dál na Jezerní horu nás nepustí. Takže tadyhle asi už dubnu, asi žádný sníh si myslím, tady nebude, tady je to takový nejslunečnější. A teď když se podíváme od toho Javoru, tak tady, ne ten kopeček malej pod Javoru vlevo, ale až tady ta Lysinka holá, už je Jezerní hora. Ona se nám úplně vypelíchala, když jsme tam chodívali, a když se kouknete na videa z předchozích let, tak tam vlastně docházelo k tomu, že postupně ta Jezerní hora nám úplně takhle zlisovala. Pokud vidíte ten bílej trojúhelník, tak ta nahorejší přepona, tak vlastně ta levá strana, tam je ta Jezerní hora a dolů se to zbíhá a ten špic toho spodku trojúhelníku, tam vlastně jdete, takže tam se dostanete, je to vlastně rozvodí, vpravo vlastně voda stéká do Černého jezera a pokračuje dál, co se týče rozvodí, pokračuje Úhlava, Berounka, Vltava, Labe, Drážďany, Hamburg a Severní moře. Co se týče levá strana z toho rozvodí, je to Čertovo jezero a pak to pokračuje dál Řezná, vlastně Jezerní potok, Řezná, přechází do Německa a tam už to potom jede do Dunaje přes Bílej Regen. No a Dunaj nám teče krásně přes Vídeň, Budapešť a jede dál Rumunsko a v Rumunsku těsně před u Konstanty, těsně před Černým mořem se ještě vyhoupne víc nahoru a až když se dostane na Ukrajinu, tak teprve pak vtéká do Černého moře. Takže tady máte nádherný rozvodí, když ta kapka spadne vlevo, tak skončí v Černém moři a když spadne vpravo, tak skončí v Severním, což je diametrálně docela dost velká síla. Takže my se tam postupně dostaneme, musíme vlastně ještě tady po té cestě dojít přes sedlo dolů a pak tam přesně tadyhle to černý, tmavý, pod tím trojúhelníkem to budete vyšlapávat už z toho sedla, z toho parkoviště od Karlu a krásně se dostanete na to rozvodí tam mezi, ono tam úplně to asi nevidíte, ta kamera není tak silná, možná vlevo malinko můžete vidět vysílač rozhlednu na špičáku, no ale dál na jezerku už potom se nedostaneme, tam už je zákaz kvůli tomu ptáčkovi, který je chráněný, takže pod rozvodím budeme pod patou Jezerní hory, která má výšku 1343 metrů. A vlastně je to už taková pozvolná hranice do Německa, tam pod tím chodili ty vojáci s těma psema za totality a jakoby myslím za kopečkem teďko. A chodili potom, když jsme ještě popošli dál, nevím jestli to uvidíme, nevidíme, ale tam dál pod pohřebenou, když sede, tak je ostrý, taky můžeme jeden takový výšlap vytvořit. Takže teď pokračujte tady dál, ale už víte, kam se dostanete.